drážský trenér Chodová. Davide, gratuluju k postupu do čtvrtfinále poháru českého florbalu. Jaký byl zápas v Mladé Boleslavi s výsledkem 8-7? Děkuji za gratulaci. Byl asi bláznivější, než bychom si my trenéři přáli. Asi Bangu bude souhlasit. Pro nás dobrý, protože jsme i přes ty zkraty, které jsme tam měli, se dokázali do toho zápasu několikrát vrátit. I potom jsme to otočili a znova jsme dostali a jsou to takový deja vu, protože s Boleslaví tohle zažíváme, vlastně zápas to zápas, tak jsme ten vítězný gól dali a nakonec to ubránili, takže samozřejmě pro nás skvělej, ale co se týče předvedené hry, tak tam určitě byly velké rezervy. Souhlasí, že to byl takový typický pohárový zápas uprostřed týdne, hodně chyb, hodně gólů, které padaly právě po nich, z toho vznikla ta přestřelka. Určitě na tom něco bude, no. Zápas týdnu, my po práci, kluci z Boleslavy po práci a je to vždycky složitější, než se připravit na ten sváteční nebo víkendový zápas, takže asi to na tom hřišti bylo vidět, takže musím souhlasit. Díky za odpovědi. Díky. Postupu do čtvrtfinále pohárové soutěže, jak jsi viděl zápas Mladé Boleslavy? Díky. Klasická přestřelka z Boleslaví, i když někdy nepadá tolik gólů. V těch předchozích zápasech jsou to 2-3 góly, tak teďka hodně, ale zase těsný, jednou vedou oni, jednou my. Takže pro diváky asi atraktivní, na druhou stranu hodně chyb. A já myslím, že pro nás super zápas na vyhraný. Brali jste to třeba jako takovou malou šanci na odvetu za to předloňské pohárové semifinále, ve kterém vlastně Boleslav naopak vyhrála na Chodově? Určitě, ale nemyslím si jako úplně, že to bereme jako odvetu. Z Boleslaví je to vždycky boj, vždycky chceme vyhrát. Bohužel většinou se to o ten jeden gól nebo v tom prodloužení se to přiklonilo na stranu Boleslaví a jsem rád, že se to teďka otočilo. Děkuji za odpovědi.